zazní jeden výstřel za druhým. Čtyři z nich zasáhnou Johna Lennona do zad. Proslulé zločiny, které vyvolaly konspirační teorie. Rodiny seděly společně doma u televize a prožívali strašlivý šok z atentátu na prezidenta. Kontroverzi ohledně pachatelů. Tento zločin jsem nespáchal, nemohl jsem ho spáchat a ani bych ho nespáchal. A rozruch ve světových médiích. Vraždy slavných. V pátek ve 20:30 na CS Mystery.